Trávek a dneska zkusíme tu stejnou značku, jak minulé staročeské bramburky, ale tentokrát budou syrové. Takže doufám, že nebudu tak hnusné, jak tam. No, přiznám se vám, no jde to cítit, že to je syrové, ale že by to šlo cítit moc. Takže chuť syrová je docela, já nevím, mi připadá hrozně divná, taková trochu nablití, prostě se mi trochu blít, teda není dobrá. A jak ty minulé, taky jsou tvrdé. Co se dá dělat, prostě staročeské bramburky vám nedoporučuju, jinak i tady tyhle syrové, což je špatně. Takže napište mi klidně, teda to je všechno pro ten díl, a napište mi, co mám ochutnat příště. Takže naschledanou.